komunikuje docela hnusně. Jo, oni hlásili ve zprávách, že má mít hnusný počasí v pondělí. Dneska je pátek, ty vole. Co? Už. Jo. Nebo je čtvrtek teprve? Nicméně, co tady děláme? No, včera jsi říkal něco o rozptýlení. Když jsem myslel rozptýlení, tak jsem myslel stripterku a ty na mě zvědmou. Ale já vím, že tímhle věcem nevěříš, ale tahle ženská nejspíš opravdu vidí do budoucnosti. Taky vidím do budoucnosti, já mám takový den, že někdo dostane přes držku. To chce klid. Podívej na moje nový boty. Ty jsem si koupil včera ráno. Já jsem si včera ráno vyhodil ptáka. Taky se tím jde na chvíli. Prosím tě, radši vyběr. A nezapomeň, že mi to dlužíš. Jak to? Za to, že jsi nespal se ženskou. Ne, spal jsem si se sestrou. Ty jsi nespal se sestrou. No tak snad abych radši šel. Ty vole, já mám sestru. A zdravím vás. Vydáj. Posaďte se, prosím. Když jinak nedáš. Komu tady říkáš? Vole! Promiň. Teda promiňte. Tak už se konečně sedněte. Tak co kdybychom se nejdřív představili? Tak tady až po vás. Dobrá, jmenuji se Martina a jsem něco jako vědna. Věštím lidem budoucnost. Já jsem Pavel, chodím na kuchaře a asi tak před 5 minutami jsem se drbal na zadku. Vidím, že máte smysl pro humor. Tak začneme, podejte mi ruce. Jako tyhle ruce. Máte ještě nějaký další ruce? Co tam vidíte? Co prosím? Tam se, co tam vidíte? No, jsem se nad něčím zamyslela. Děláte si ze mě prdel? Víte co, kašlem na to, já na ty věci stejně nevěřím, kdyby mě ten opičák venku nepřekecal, tak by se stejně nešel. Pavel Dorocka. Co prosím? Jmenujete se Pavel Dorocka. Narodil jste se 11.11.1990 a studujete obor kuchař. Záleby sport a film. Tím jako teď chcete dokázat, že jste vědma, že jste mi to vyčetla z ruky. Vždyť vám to mohl říct ten šašek na chodbě, co jsem se tam přišel. A co třeba, že jste se sebe na těch málem utopil a že první žena, s kterou jste se vyspal, byla zadaná, měla před svatbou a to pokud vím, váš kámoš neví. Co jste zač? To, že sem přijdete, viděla moje matka ještě dřív, než jsme se oba narodili. Jak to mohla vědět vaše matka? Protože ne každý den potkáte někoho, kdo bude jednou slavný. Pavel Dorotka, muž, kterého bude jednou znát celý svět. Měl by se začít věřit na věci mezi nebem a zemí.